že jsem chyběl a lásku nedohnal, já budu asi... Už ani nevíme, jak se to mohlo stát a najednou je ti synku 50. Ale my se s babčou cítíme pořád ještě mladí a tak ti přejeme hlavně hodně zdraví. A božího požehnání. A radost vnoučat. A pravnoučat. Tak milí Tomí, my ti tady s Andulou přejeme všechno nejlepší, hlavně zdravíčko, protože to si budeme povídat, už tě bolí každý sval. Vypni dnešní večer hlavně s prací, protože to si budeme povídat o orání, slyšíme každý večer, kam se na to hrabe Porajch nebo Hell's Kitchen. Takže si to dneska užij a pamatuj, zítra je taky den, takže připím ti na zdraví. Užij si to. Tak, čau. Miluju tě. Ahoj. Tak se děláš všechno nejlepší a takovou ti jenom se ptej, kolem plameny tančí, proč je tady divnej chlad. Nepospíchej, kdo tě zavede zpátky a kdo při tobě bude stát. Víš, já mám spoustu známej pod zemí, ani máváme asi 6 noc, všechno krásný zázemí. To se vydávno prokletí, ještě je čas, jak ty nestů na kouše, schovej nohy do peřin. Okolo nás je toho tolik, co zkoušet, na jedno zdraví nevěřit. Milý taťko, milý Tomáši, přání k narozeninám ti přinášíme ve verši. hodně lásky, zdraví, štěstí, Traktor, ať jenom bez poruchy jezdí. na poli, ať na pluhu ti nepraskají žádné šrouby. A tebe pak z vylezání z traktorů nebolí všechny klouby. Přejeme ti hodně energie ke krocení vnoučátek. Ať s nima máš sílu blbnout, nosit je na zádech. S Hankou, ať se máte každý den čemu smát. Ať si tu s námi ještě nejméně 50 let a ideálně na pořád. Tome, 50 je zkrátka důležitý mezník v životě. Dříve to byla známka toho, že se blíží stáří. Dnes však 50 považujeme sice za zralý věk, ale ne za stáří. Proto ti přejeme ke zralému věku zdraví, štěstí, lásku a trpělivost v práci. Všechno nejlepší! Jak parní vlak se to rozjíždí lehce, bez průvočí, číšník to nese. Všechno nejlepší!
zdraví, tě život baví. Dneska je tvůj velký den, tak ať se ti splní každý sen. Užij si to dneska moc, snad prokalíš celou noc. Připijíme na zdraví, ať si stále veselý. Máme tě rádi. Máme tě rádi, brácha. Na zdraví. Musíš myslet, na něm si hrát, je klidu být až do nás sám. Ranním sluncem se nechám hřát a to si jen tak užívám. Švára, přejeme ti všechno nejlepší, hlavně zdraví, štěstí a hodně veselých a společných zážitků s rodinou a taky s náma. Ano. To je všechno? Nebo... No, můžeš něco přidat. Tak, milý Šváro, máme na to jenom 5 minut, takže to zkrátím teda. Co bych ti tak řekl, no. Kolena už ti asi vržou, tak snad přesto uslyšíš tu zprávu. Nic si z toho nedělej, mě vržou taky. Nejsem taky nejmladší, tady ty ostatní jsou mladí. No a potom k tomu ještě jediný, máš milující manželku, máš krásné děti, krásné vnoučata, prostě máš se dobře. Podívej se na ty parchanty za mnou, aby si věděl, že jsi na tom mnohem líp než já. Tak a to je všechno, co já jsem ti chtěl říct. Ahoj. Čau. Čau, čau. Jo, a teď máme říct ještě, teď se všichni usedte. Ne, to řekneme společně. Tak moment, ještě jednou. 3, 2, 1, teď. Teď se všichni... Ne, jinak, tak znovu. 3, 2, 1, teď. A teď se všichni usedte, jde se slavit. Jde se slavit, tak. Jo. Tak, a teď se tady někdo usral, takže končíme. Tak čau Tomáši, kamaráde. Šváro, strejdo. Přejeme ti do dalších 50 let všechno nej. A ten tvůj traktor, ať jezdí minimálně 30 let ještě. Čau. Zdravíčko. Skibididis narozeniny, bro. Počkej, ten nám asi nerozumí. Cože? Zumni to. No jo, to není žádná generace alfa. Ale jasnej boomer, tak to asi takhle nepůjde. Musíme jinak. Bav, tak teď už si rozumět budeme, ne? Bábu, mluv. Přejeme ti všechno, ne? Ať ti v tom pádu hraje. Čau. Ahoj Tomáši, 50 je jenom číslo, důležité, že máš kolem své rodinu a přátele a chuť se pořád smát. Hodně zdraví a štěstí ti přeje Hanka. Ahoj strejdo. Slyšeli jsme, že ti je 50. A tak jsme ti chtěli říct, že ti přejeme všechno nejlepší. ať ti to jezdí. Pění pivo. A hlavně zdravíčko. Izzy, na zdraví. No. Připijeme strejdovi. Děj cink. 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 Na zdraví. A papapa. Děj papapa. Děj papapa. Izzy. Milí Tomáši, přejeme ti Jen to nejlepší, hlavně zdraví. A pořádně to oslav. a už se těšíme, Až se zase uvidíme. Všichni uvidíme. A ty mě znáš a víš, že jiný už nebudu, co mám rád. Chci být, co mám napsaný v osudu a co víc si přát, než svůj sen si žít. Nechám déšť a padá si dál, neuhasí žár, co uvnitř mě pálí. Ať nepřijde den, kdybych já nežil svůj sen, co jiným jenom se zdá. Jen se zdá. Já, jako ty, už pěknou řádku let, velký sen mám. Tak taťko, je to tady, co k tomu říct, spoustoletí na krku a pořád máš šmrnc a vtip. My víme, že oslavy nejsou zrovna tvůj velký sen, ale dneska se nevyhneš, dneska je tvůj velký den. Jo, přesně tak, ať dáš ještě dalších 50. Tak přejeme zdraví, pohodu a klid, ať máš pořád chuť se smát a žít. Rodinu máš skvělou, to se hned ví, a humor ti nechybí.
Tak ať tě nikdy neopustí. Posíláme pusu. Noří, pošle ještě pusinku. Připijíme z dálky, měj se krásně taky a užívej dárky. Na zdravíčko a máme tě moc rádi. Tak na zdraví a na dědu a na to jeho zdravíčko. Všechno bolí nějak víc a někdy fakt nevím, co jsem vlastně chtěl říct. Občas mám problém, kdy jsem zas teď to bude, ale ráno si přeju, aby se mě narodil. Místo na výdrž sázím na techniku, už se těším, pocit, že bych se možná měl bát. Časy se mění, to se prostě stává. A lidi některý skoro nepoznávám. A ty, co se stáli, že jsou nesmrtelný, umírají. Tak den, dokud ještě můžem. Tak den, až tam kam to půjde. Dneska to klidně můžem stejt na posled. Říkám, kolik zbývá mi let, jak dlouho můžu ještě tak rychle jet. Kde končí cesta, po který jdu, a jestli už zítra na to nedojedu. Zatím jsem vždycky stejně nakonec stál, i když mě každý den odpočítal. Ale jednou to přijde, potom Pán Bůh s náma, až budu splácet dluhy. Nazdar Tomáši, ty vole! Tak já ti přeju, vole, všechno nejlepší tady u těch popelnic. My tady z nich žerem, jako, když my tady, vole, jsme chudí, vole, tady v tom kraji. Takže tím 50 nám všechno nejlepší a celý Debustrol. Tak se všichni userte! Je tady Debustrol! Ať se jdu vysrat. Ahoj Tomáši, zdraví tě Kamil z Rock Rádia a přeju ti všechno nejlepší tvým kulatinám, 50. narozeninám a víc takových rockerů. Nazdar Tomáši, prej máš 50. narozeniny. Tak ti přejeme všecko nejlepší, všichni z Rock Rádia, užívej, poslouchej, měj se skvěle. Pořádně všechno vypij, co dostaneš a dej si i za nás, jo? Nazdar! Čau! Tady je Miloš Majer, já tě moc zdravím, tak od sebe ze zkušebny a chci ti popřát všechno nejlepší tvým 50. narozeninám. Hodně štěstí, zdraví, lásky, je se moc fajn a pořádně to oslav. Ahoj! Ahoj, všechno nejlepší. Ahoj Tomáši, já ti za celou dobu přeju všenej, hodně štěstí a zdraví. Vítám tě mezi chlapy a doufám, že si společně na tvé zdraví dáme někdy panáčka. Pořádně to oslav. Ahoj.